lidi, tady dneska zase postižené děcko, stupidní. Sofínka Flajsarová a já jsem Isa Flajsarová. Jo. Hlavně dávejte lajky. Co je? No, tak dítě vezeme do nemocnice. Nepotřebuji. Co se stalo? Nič. A mě to dítě potřebuje jinou věc. Proč pleskáš? Už ti mám plné zuby. Nemáš, já mám zase plné zuby z toho, že potřebuji kadit. Tak. Co děláš? Lidi, tahám v kočáku dítě. Vidíte? Kterému je 0? Ne, je ti 1, jo. Je mi 0. Ne, je ti 2 nebo 1. Je mi 0! A ty skupinku. Ale ty máš být v bříšku, jestli je ti 0. No ale mě jsou 3 měsíce. Pane bože, jeblo. Jebe. Kam lezeš ty stará krávičko? Já nejsem stará krávička. Tak proč máš už vlásky? Vlásky. Ty si obavila hlavu. Ale já myslím vrásky. Já vrásky nemám. Vrásky na obličeji máš. Ty to nevidíš? Ten tvůj tmavý obličej? Já jsem totiž namalovala. Jako vrásky na těch hrtou? Jo. Vrásky. No já potřebuji kadit. Tak ne. Mami. Já potřebuji kadit. Tak vypadně. Odeň mi kaj. Započít. No tak zprostě, jinak tě jednou vyhodím do toho, jinak tě hodím do sklepa. Kam do sklepa? Tady? Ne. A kde je sklep? My máme takovou zahrádku, víš? Starší dano, a tam ti můžu hodit. Tam je kosta. Vím, že je tam kosta. Lidi, teď vám něco napíšu. EFG. Počkat. Tam Se blázníš. nepočítá. Co blázníš? Já neblázním. Blázníš. Ty blázníš. Ty blázníš. Ty. Dívejte lidi, já vám něco napíšu. Mami, já být v postýlka. A to vidíte? To je další kůzlo. Já teďka ukážu nějaké. Tak pojď. Pojď sem. Dívejte se na to. Wolf. Vlk. Musí to být umím i já, dívej. Mamia, get on. To nejde. Hej, jak jsi to udělala? Ty neumíš psát, nebo co? Matko. Umím. Počkej, jak to tam napíšu. Díko jsme to tam napsala. Ne, nenapsala. Tecku. Nenapsala ty plase. To nejsi plase. Seš wolf. Máš to tam. Prostě Plase. takhle to točíš. Uj, jak vidíte. Stupidní děcko. Mám tolik energie. Ne, nemáš. Já mám více. Podívej se, jak tady Zvládnu. běhám. Já ti tady nechám. Čau. Ne. Maminko, kam koháš? Maminko, Budou tady zlodějové. Čau. maminko. Maminko, kde jsi? Plasičko. Co je? Na to čumíš? Já tě sleduji. Lidi, to je dobrý. Ona mě ani neví. Aj. Ha! Jak jsi je našla? Normálně, mám kamerové záznamy. Kupaté děcko. Já tě vyhodím normálně. Nech mě hajzla. Jaký hajzle? Tady. To jde před. Tak pojďme. Ty Lidi, hajzle. já už končím video. Čau. A proč, mamičko?
Mám to. A odpojím. Počkej, ale proč se odpojuješ? No, protože jsem jen šla natočit video. Ale však já taky natáčím. Hele. No. Tak lidi jsme tu zas.